Rozsvítil, hlavu jako lampu.
Já jsem si myslel, že z estetického hlediska je to zcela pomílené, tak jsem mu navrhl, že sem přivezu ještě něco opravdu pěkného, když se jedná o výtvarnou záležitost. Takže teď vám zaspívá moje kolegyně, která je krásná, krásně zpívá, takže sem opravdu patří Nina Horáková. Stop.
vás co nejsrdečněji přivítám na zahájení výstavy z Braslavský salon. A zároveň abych velmi poděkovala účinkujícím, kteří to velmi sami otevřeli a které, jak doufám, ještě nejméně dvakrát dneska uslyšíme, a sice paní Nině Horákové, panu Hanuši Borovi, hercům divadla ABC městských divadel pražských a zároveň klavíristovi panu Jiřímu Janouchovi. A moc se těším, že ještě budete zpívat a hrát, protože to stojí za to. A jako kulturní vložka je to naprosto neocenitelné ve všech ohledech. Ale hlavně také vítám všechny přítomné a vítám nejen návštěvníky, vítám i všechny autory, kteří se letošního ročníku účastní. A zároveň taky se omlouvám za to, že držím v ruce papír, což je pro mě ostudná záležitost, protože jsem zvyklá, pokud už někde musím hovořit, takže hovořím z patra, ale tentokrát je scénář dnešní vernisáže tak nesmírně komplikovaný, že bych si netroufla vystoupit bez papíru, protože tak už moje hlava neudrží úplně všechno. A to, jak komplikovaný je ten scénář, je taky důkazem toho, že letošní ročník z Braslavského salonu, který je už šestý, má vlastně za sebou 12letou tradici, což je už neuvěřitelných let a zdá se, že vešel do povědomí nejen výtvarníků, ale i návštěvníků. Takže za to moc děkuji. A zároveň také tady velice vítám paní Barbaru Šic, která je a je prvním zahraničním hostem, který je osobně přítomen vernisáži z Braslavského salonu. Takže vítám paní Barbaru. Bych o ní říct, že nejen, že se známe strašných let, takže je to moje moc dobrá kamarádka, ale také je to strašně užitečná osoba, protože pracuje v Městské galerii umění v Čenstochové, což je obrovská instituce. A udělali jsme spolu a i s Františkem spoustu mezinárodních výstav a bylo to úžasné, je to osoba, na kterou je 100% spolehnutí a ještě ke všemu je strašně šikovná výtvarnice. Tak, takže a teďka už si dovolím vám představit, to je zbytečné slovo představovat, dovolím si poprosit o slovo hlavní k výstavě paní inženýrku Zuzanu Vejvodovou, starostku městské části Praha 9. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u nás na Zbraslavi a vítám zde samozřejmě vás návštěvníky, ale zejména dnes i tvůrce dnešní výstavy, organizátory a účinkující dnešní slavnostní vernisáže. Já tady stojím s rozechvěním, trémou, stojím tady také s pokorou a hrdostí. S rozechvěním proto, protože také nejsem zvyklá mluvit z patra. Trémou proto, protože mám pocit, že před uměleckými výkony vždycky ta tréma asi i vznikne. A pro mě to sice není umělecký výkon, ale vlastně ta tréma tady mi tak nějak sedla na záda. S pokorou proto, protože si myslím, že se tady dnes setkáváme s tvůrčím duchem. A myslím si, že my, kteří jsme jí nebyli nadáni, tak opravdu se před ní máme sklonit a máme ho umět číst a máme s ním strávit krásné chvíle. A s hrdostí proto, protože je to již šestý ročník z Braslavského salonu a městská část Praha z Braslav se mohla stát hrdým partnerem této umělecké události. Myslím si, že ta tradice je i příslibem do budoucnosti a budu ráda, když z Braslav ti, kteří dnes třeba navštívili poprvé nebo poprvé zde vystavují, pojmou jako místo, do kterého se rádi vrátí a vždycky nám rádi představí svoji tvorbu. Ráda bych řekla v tuhle chvíli, že bohužel rok 2017 je i rokem odcházení ve výtvarném světě. Výhodou je, že se sice s někým rozloučíme jako s člověkem, ale s jeho dílem se budeme potkávat i nadále.
Letos nás opustil Olbram Zoubek, jehož výtvarný počin je i součástí ceny starosty tohoto salonu. Opustil nás Jan Koblasa, jehož jméno je spojeno se Zbraslaví, protože zde s Jaroslavem Možňákem tvořili a založili skupinu Šmidrové a jeho dílo v poslední době jsme mohli potkat i v výstavní síni Medy Mládkové. A opustil nás i Jindřich Kalamsa a to je člověk, který dlouhá léta s námi na Zbraslavi žil. Není to jenom výtvarník, ale byl to i náš soused. A já bych tohle chvíli ráda pozvala paní Dagmar Kalabzovou a ráda bych jí poděkovala, že zapůjčili díla pana Jindřicha Kalabzy i pro tento letošní ročník. A také bych ráda řekla vlastně jednu takovou úžasnou náhodu, že minulá výstava právě byla věnována tady v té naší výstavní síni, byla věnována i těm, kteří od Jindřicha Kalabzy čerpali jeho životní elán, jeho výtvarné umění a setkávali se s ním na škole plenéru. Takže prosím, paní Dagmar Kalabzou, jestli by se mohla přijít. Já bych jí velmi ráda přidala řekl. Poděkovat i organizátorům z Braslavského salonu. Bez jejich profesionality, bez jejich nadšení, bez jejich energie a řekla bych i vytrvalosti, bychom se tady vlastně těch minulých 6 salonů nepotkali. Ráda bych poděkovala paní Evě Kořánové za propojení z Braslavy z Galerii 9 na Praze 9. A ráda bych poděkovala panu Františkovi Tomíkovi, který se vždycky snaží stát pozadí, ale dneska si to neodpustím a poprosím, aby přišel. Braslavský výtvarní salon je plný inspirujících lidí a v posledních dnech jsme se potkali s tím, že vlastně by bylo dobře, aby městská část měla svoji galerii. Setkali jsme se s tímhle názorem a s tímhle počinem a já si myslím, že na tomhle místě ráda slíbím, že naší výstavní síň v městském domě přejmenujeme na Galerii Zbraslav. A myslím si, že právě takový počin jako Zbraslavský salon a další výstavy, které jsou spojené se zbraslavskými výtvarníky, si toto zaslouží. Takže děkuji všem, kdo nám tuto myšlenku vnukli a budu ráda, když se budou podílet na dalších skvělých výstavách a setkáních, tak jak si to Zbraslavská galerie zaslouží. Takže děkuji a nyní bych ráda přistoupila k tomu, co je pevnou součástí z Braslavského salonu a to je předání ceny starosty městské části Praha Zbraslav. Já jsem ráda, že tady vidím svou předchůdkyni, paní Renatu Hurkovou a jsem ráda, že cena z Braslavského starosty přečkala změny politického vedení a že ta kontinuita tady byla zachována. V letošním roce cenu starosty získává paní Jana Majcherová. Myslím, že z braslavské veřejnosti není vůbec třeba paní Janu Majcherovou představovat, protože ona je prostě takovou dobrou duší a účastnicí celého braslavského společenského a kulturního života. Nicméně určitě bych ráda zmínila, že její tvorba vlastně
se zasloužila o to, že nejenom výtvarné umění, ale také poezie se stala běžnému občanovi vlastně milou. Její výtvarný počin, který vlastně jsme mohli všichni vidět v prostředcích městské hromadné dopravy, svým výtvarným projevem upoutal pozornost lidí, kteří se začetli do veršů poezie, a určitě je to krásný příklad toho, jak výtvarná práce dokáže otevřít i jiný rozměr kultury, který můžeme potkat v běžném životě. Paní Jana Majchirová vlastně se zasloužila nejenom o ten výtvarný svět, její jméno můžeme číst na ilustracích knihy Roza definitiva, za kterou je to vlastně ilustrace básnické sbírce Františka Listopada, za kterou on dostal cenu Jaroslava Seiferta. Také ilustrovala 10 dopisů o lze, kde prvních 100 výtisků bylo v kůži svázaný s podpisem Václava Havla. Také udělala grafický manuál pro Evropské město kultury, když Praha byla Evropským městem kultury. Také se její tvorba je spojena s některými časopisy, dočetla jsem se, že i v Playboy jste se angažovala. A určitě firmy, které jsou osvícené, tak svoje logo a svůj projev se jménem výtvarnice Jany Majchirové spojily. Pro Zbraslav je také důležitý počin, kdy nakladatelství Hermin, už je také součástí, se zasloužilo o připomenutí záběhlické epizody života filozofa Ladislava Klímy. Já bych za tohle všechno moc ráda paní Janě Majchirové poděkovala. A jak jsem si dnešní řeč připravovala, v podstatě všechna ta jména, která tady zazněla, mají svůj význam v tom výtvarném světě. Ale většina z nich má i velký význam ve společenském, abych řekla občanském, a jejich vlastně všechny ty, které jsem tady zmínila, můžou pro nás být i inspirací v těch občanských postojích. A myslím si, že dnes i tohle je věc, kterou bychom se měli inspirovat. Takže já poprosím paní Majchirovou a ráda bych předala cenu. A ještě bych chtěla poprosit paní Ninu Horákovou, pana Hanuše Bora a pana Jiřího Janouka o další, když už to tady padlo, kulturní vložku. To je tak strašný výraz, ale už jste to použil, tak myslím, že to může používat i nadále. Za dávných časů zaznělo na různých stranických zkuzích v takových souvislostech, že to... No, a tady ale trochu máme rudý koutek, takže... Děkuju za asistenci. Tak jo, dámy a pánové, já jsem... Jo, teď jsem si to vypla, ještě nevím. Jsem moc ráda, že tady můžu dneska vystoupit. Já jsem se rozhodla, že tady zaspívám pár svých autorských písní. I tu první, kterou jste slyšeli, je moje vlastní autorská. A já přidám ještě další dvě. Tady ta se jmenuje Já s cukrem, ty bez. Já to opravdu.
kočka, ty pes, já kogen, ty vinči, já pořádek, ty svinčík, já s cukrem, ty pes, já kočka, ty pes, já kogen, ty vinči, já pořádek, ty svinčík. Stejně tvoj ruka na mé dlani, stejně vždy mi splníš každý přání, stejně v noci zvedneš deku, zkoupadla mi na zem, stejně mě vždy budeš chtít jen takovou, jaká jsem. Au, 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 au. Jsem to já, ber nebo nech ležet, ber nebo nech blížit čas, au. Já koněk, ty pivo, já hysťák, ty milo, já přes ten ty v noci, já věčně v tvý moci, já přes ten ty v noci, já věčně v tvý moci. Stejně tvoje ruka na mé dlani, stejně vždy mi splníš každý přání, stejně v noci zvedneš deku, zkoupadla mi na zem, stejně mě vždy budeš chtít jen takovou. O tom, že to vlastně hodný a milý holky mají vždycky tak trochu těžší než mrchy. Takže ta písnička se jmenuje Mrcha na Entou. Hledám srdce váče, co ví si rady spláče, značka včera bylo pozdě. Přišel by ke mně zblízka, ruce tý holci stýská, aby nebylo pak pozdě. Prej hezká vtipná milá, to není žádná výhra, prej v tom musí nějaký háček být. Bych drzá pyšná vína, to už je teda jiná, na to se chlapy chytají. Budu mrcha na ento, budu mít vztah s poentou, budu mrcha padání, to se tě mít přistaví. Budu mrcha na ento, yeah, budu mít vztah s poentou, budu mrcha výstaví, na ento, budu mít vztah s poentou, budu
děkuju paní Nině Horákové, že to bylo skvostné. A teď se určitě zapletu, protože teď dochází ve scénáři k takovým komplikacím, že se předem omlouvám. Ale každopádně ještě bych chtěla zmínit organizační záležitosti. A sice, co je, myslím, pro vás a pro všechny, kdo ještě někdy přijdou, důležité. A sice to, že tato výstava bude otevřena dokonce i v soboty během svého trvání. A sice od 13.30 do 16.30, takže to je docela hezký výlet do odpolední z Braslavy v sobotu babího léta. A pak ještě teda bych chtěla uvést to, co už naznačila paní starostka, že výstava bude samozřejmě jako vždy přenesena do galerie do Vysočan. A já, protože sama mám hrozně ráda právě to, když se stejná výstava instaluje v jiném prostoru, protože vím, že vznikají nové souvislosti, nové kontrasty a vždycky se jedná o trochu jinou výstavu, tak já vás všechny do Galerie 9 od prosince, tuším od 18. prosince srdečně zvu, protože sice uvidíte stejná díla, ale uvidíte úplně novou výstavu. Takže těším se na to sama a doufám, že vás tam taky budu moci všechny přivítat. Na vernisáži tuším, že opravdu 18., ale určitě se to dozvíte ze Zbraslavských novin. Takže to je organizační a pak samozřejmě bych je chtěla velmi poděkovat sponzorům, a sice zbraslavské firmě Aukce obrazů, zastoupené panem Tomášem Hruškou. A děkujeme. A samozřejmě také jejímu oblíbenému produktu Jan Becher, který tady bude k seznámení a k navštívení hned tady ve foaje. Tak a pak samozřejmě, já chci hlavně poděkovat také paní starostce, protože bez paní starostky by nebylo z Braslavského salonu, bez všech paní starostek a bez všech pánů starostů. A opravdu jsem ráda tomu, že tahle tradice takhle pokračuje. A taky si myslím, že v tuto chvíli je třeba vzpomenout pana Františka Karlečka, který uváděl vlastně první tři ročníky z Braslavského salonu. Po něm jsem tuto úlohu převzala já a je mi líto, že už tady není s náma, protože to dělal se svou rozenou noblesou a hlavně jako z Braslavák přesně věděl, co je tady potřeba říci a velice správně to řekl. Takže vzpomeňme ho. Myslím si, že on by speciálně měl velkou radost, že z Braslavský salon nabral ten dech a založil tuhle úžasnou tradici, protože to je skutečně velmi ojedinělá záležitost po Praze. Takže děkujeme i Františku Karlečkovi tam někde, někam nahoru. A pak samozřejmě chci moc poděkovat Františkovi, protože on vždycky takhle stojí u těch dveří a má tu nakloněnou hlavu a tváří se poměrně nevrle. A já zase ze svého hlediska, já vím, jak se organizuje salon, takže já to znám na své triko, takže vím, jak šílená je to práce. A já se mu dost obdivuju za to, jak to dělá a jakým způsobem, a že vytrvává a že z toho udělal opravdu takhle úžasnou společenskou událost. Takže můj hluboký obdiv. Ale otrávila jsem ho, konečně se mi podařilo ho otrávit, tak to máš za trest. A tak samozřejmě děkuji všem vystavujícím, protože je to prostě úžasná výstava, každý z vás a každý z nás si tam najde něco svého, svému srdci milého. No, a pak ještě samozřejmě chci velmi poděkovat ještě jednou účinkující paní Nině Horákové, panu Hanuši Borovi a panu Jiřímu Janouchovi. A teď teda nevím, jestli jsem náhodou něco nezapomněla. Myslím, že snad. Zapomněla jsem na poměrně důležitou záležitost, na kterou už potom nebude čas, protože teď už to veme strašný spát a už bude za chviličku konec. A sice, že tady máme vázu plnou růží a ty růže jsou určeny pro všechny autorky, které se zúčastnily letošního salonu. A mám pocit, že je to vymyšleno tak, že vás chceme poprosit všechny přítomné autorky zastoupené na salonu z Braslavska
abyste si tam vybrali a ušifle své úvahy podle barvy. Růže je vaše s velkým poděkováním za to, že se účastníte a s poděkováním za vaše dílo. A teď už snad je to opravdu všechno organizačně. A já, než paní starostka zahájí výstavu tím slavným definitivním prohlášením, tak bych chtěla ještě jednou poprosit paní Ninu Horákovou, pana Hanuše Bora a pana Jiřího Jahoda. Tak my zaspíváme poslední dvě písně. Tahle píseň se jmenuje U toho stromu. Thank you.
zatím naše kulturní úderka působila takovým seriózním dojmem, tak já se to pokusím teď zničit tou poslední písničkou. Asi bych vám měl říct, jak vznikla. My jsme jednou v pánské šatně a tam byste se dozvěděli lecos. Vedli takovou celkem zásadní, řekl bych, generační debatu na téma, které pochopíte z toho textu. Já jsem na základě té debaty potom přetextoval jeden známý song předválečný, určitě ho všichni znáte. E.F. Burian napsal krásnou písničku, která se jmenuje Chlupatý kaktus. Text k ní napsal ostatně taky herec, kolega Josef Grus, tak doufám, že by mi to ty dva odpustili a odpuste mi to i vy. Tak tedy... ještě jednou na jeviště, jenom na okamžik, než poprosím paní starostku o zázračnou formulku. Takže ještě jednou velmi děkuji paní Níně Horákové, paní Jitíku Janovkovi, divadla ABC dětských divadel Praští. Bylo nám velkou cí. Teďka už zbývá jenom paní starostko na vás a na vaši čarodějnickou formulku. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych prohlásila 6. Zbraslavský salon roku 2017 za slavnostně milé a úžasně zahájený. Děkuji. Thank you.
tam jako vlapé.